přišli podívat. Vítám vás na našem vánočním vystoupení. Máme pro vás připravené jak klasické pochody, tak moderní skladby. Ve skladbě Šohaj, kterou jste právě shledli, se vám představila děvčata pátých tříd. Nyní přivítejte další skladbu.
chtěla poprosit. Tohle to jsou děvčátka z mateřské školy a je to jejich první vysloubení. Takže ještě jeden poprosný potlesk. Dobrý se jim povedlo. Tak věřím, že se jim povede i teď. Takže díka palečky. Chihuahua!
Yeah.
co si máme dát, je to, který mě to bírá. Cítí se to a taky hledá mezi stromy, tak je docela na konci, temneme se žálci. Je docela na konci, temneme se žálci. Má dát čeká s obědem, bramborečka s tyhle kleci.